Čau lidi, já jsem Husein Sadychov a vítejte u tady tohle videa. Tady tohle video bude takový vlog z toho, jak si tady já žiju s mými kamarádama tady ve městě Los Santos. A čau lidi, já vás zdravím, já jsem Arny a já ovládám tady tuhle postavu. A jak si můžete hnedka na první pohled všimnout, tak tady máme pár změn. A to tu, že jsem ostříhaný, musel jsem si zaflexit, no. Další změna je ta, že mi svítí slunko do očí, tam, nebo ne do očí, ale prostě do webkamery, tam z toho okna, ale když to zatáhnu, tak je tady hrozná tma, takže na to kašleme. Další věc je, že tady máme nové pozadí, OK, koukejte se na to. Máme tam krásný Angry Birds ptáky a gauč, ano. A vlastně v podstatě minulé pozadí, co si můžete pamatovat, bylo jakože tam, jo. Takže to je úplně jiné, prostě přestěhoval jsem se o 2 metry doleva. Ale taková změna vidíte, ale změna život vidíte, změna život. Ale abyste se dostali už k videu, tak já vás vítám u tady tohle videa a vy si říkáte, hele Narny, proč zase točíš GTAčko? A já vám říkám, hele lidi, tady tohle je 5M-ko. A pro ty, co neví, co je 5M-ko, je to vlastně modifikace, nebo ne, že taková modifikace, ale prostě hosting na GTAčko a lidi si tam můžou dávat své skripty, své databacky, své pluginy a tak dále a tak dále. Tím pádem z toho GTAčka dokážou udělat úplně totální, prostě, že to není nepoznáš. A tady tohle je server Diamond Crew. Pro ty, co neví, co je Diamond Crew, je to, jak jsem říkal, ten 5M server a je to roleplay server. Roleplay znamená, že si vlastně snažíte hrát na reálný život. To znamená, že když jedete a nabouráte, tak prostě musíte dělat, že jste zraněni, musíte do nemocnice, musíte dodržovat prostě zákony, musíte, když vás zastaví policajti, tak musíte zastavit třeba a takové věci, chápete. Takže tady tohle je prostě roleplay, prostě hraní na reálný život, máte tady své auta, můžete tady nové pracovat v práci a tak dále. A tady tohle, jak už jsem říkal, tohle je Husein Sadychov a Husein Sadychov tady přijel do Los Santos z Azerbajdžánu a chce si tady takzvaně vybudovat svoji mafii. Už máme nějakých 7-8 lidí do naší mafie tady na Diamond Crew a chceme se stále rozrůstat a rozrůstat, vybíráme pořád nějaký firemní vozidla, vykrádačky děláme a tak dále a tak dále. Ještě se nám ani jedna vykrádačka nepovedla z dvou. No a já si tady vezmu nějaké auto, půjdeme se někde projet a půjdeme si o tom, co je Diamond Crew a roleplay říct víc. Takže tady tohle je moje autíčko, je to jedna z mála, je to jenom vanilla auto, které můžete najít klasicky v GTAčku, ale jinak jsou tady jakože custom auta, takže prostě tady můžete najít jako reálné auta, jakože Ferrari, Lambo a takový to. Třeba tam ten týpek na těch garážek můžete vidět, má Ninja teďka, motorka Ninja, což jako v klasickém GTAčku není, že jo, takže jsou tady i reálné auta. A ano, přesně tady tohle třeba napomáhá tomu, jakože to je roleplay a že si tady můžeme hrát na reálný život. No, a o čem, nebo co to je vlastně Diamond Crew? Jak už jsem říkal, je to roleplay, 5M roleplay server, na kterém hraje několik lidí. A lidi, které tady hráli a dost možná je znáte, je Rady tady hrál, Enko tady stále hraje, Popcorn tady hraje, můžete ho hrát od Menta a třeba přesně i ten Ment tady hraje, hrál, jako je to takový, že si tady občas zajde, ale hrál tady hodně, ok, hrál tady hodně. A nebo Škopy třeba, Škopy je vlastně majitel tady tohohle Diamond Crew, toho většina z vás třeba podle mě bude znát. A už popil jsem byl i už jednou ve videu vlastně tady na Diamond Crew, takže ano, a díky tady tomuhle se můžete dostat třeba k slavnějším youtuberům do videa. A já se omlouvám za můj počítač, ale prostě se mi občas nenačítají textury, občas se to lagne, jo? Omlouvám se prostě, sorry, no, co se dá dělat, no. A jak už jsem říkal, hraje tady Ment a všechno, všechny takový celkem slavní lidi. A právě nás tady hraje 33 hráčů, ale na to, že 2/3, tak je to úplně v pořádku, protože 33 lidí je celkem dost, ale na to hlavně, že 2/4, třeba večer, okolo třeba 8-9 hodiny, tady hraje klidně přes 100 lidí, takže prostě nějaký, není to jak non-invited server, že tam prostě hraje 5 lidí a jako čau, jo.
Takže jo, jak už jsem asi prozradil, potřebujete tady whitelist, potřebujete projít pohovorem. Já už tady teda pár měsíců hraju, už to bude skoro, no, něco pod rok, ale něco nad půl roku, jo, něco kolem 3/4 roku přibližně podle mě. Tak tady hraju, dával jsem si i menší pauzu od toho takové, ale konečně jsem dostal odhodlání z toho natočit video. Takže já doufám, že se vám tady tohle bude líbit, taková další série, ale taková série, která si myslím, že by mohla bavit dost a dost lidí a která by mohla být dost zajímavá, protože prostě RP Mafie je dost zajímavý, věřte mi, je to dost akční a všechno. Takže mě RPit a hrát to baví úplně neskutečně. Takže si myslím, že by to tak mohlo být, že by vás to mohlo aj bavit, se na to dívat. A já si myslím, že tady tohle video to by mohlo všechno, protože ano, říkáte si, hej, Narny, kámo, tady tohle video má jako 5 minut, hej, jako co to je tohleto. Já bych vám chtěl teďka vysvětlit, že tady tohle je jenom úvodní video a chci se vás právě že zeptat, jestli byste ocenili sérii tady z Diamond Crew a chci se kouknout, jaký to bude mít jakože úspěch, jo, ta Diamond Crew série, jestli se to vůbec vyplatí točit. Takže já vám děkuji za zhlédnutí tohle videa a jak už jsem říkal, napište dolů do komentářů, jestli chcete sérii tady z Diamond Crew, třeba tady potkáme někdy až kopiho na moje video, což by bylo super, uděláme tady určitě nějaké RP akce a bude to haba děj. Kámo, tohle slovo habají jsem dlouho nepoužil, no nevadí. Takže dávejte like, odebírejte, zaškrtněte si zvoneček, ať nepřijdete o žádné další video, třeba tady z Diamond Crew. Sdílejte tohle video a jak už jsem říkal, napište ten komentář, jestli chcete nebo nechcete. A já se s váma loučím, tak mějte se hezky a čau.